tohle nebyl až tak dobrý nápad. Takže čau, já jsem se neček 11 GameKeeper.cz a já zvítám u dalšího Asku. Proč musím dělat takový náročný úvod vždycky? Ano, přesně jak jsem sliboval v minulém díle, tak tento další díl máme ze Šumavy. Otázky do tohohle toho dílu jste psali pod minulý díl do komentářů a myslím si, že to je takový lepší řešení, než to dělat někde na Facebooku anebo přes nějaký speciální formulář. Takže myslím si, že se rovnou můžeme vrhnout na to. Bude Ask v přírodě? Ale víte co, asi ne. Jdeme domů. Díval ses někdy na My Little Pony, když jsi byl malý? Ne, fakt ne. Vylez na strom a nahoře si udělej selfie a hoď to na Instagram. Doufám, že to takhle stačí. Víš, se mi už lézt opravdu nechce. Tak jo, tak dáme tu fotečku teda. Já. Díval ses někdy na My Little Pony, když jsi byl malý? Ne, fakt ne. OK. Naštveš se, syneček? Jakoby nestačilo, že pod minulým videem, pod minulým askem, to bylo úplně naspomovaný do komentářů, pořád syneček s někým, já se na to fakt vykašlu, nevím, kdo vám to jako poradil, že to tam máte psát, s někým i, ale každopádně já se na to fakt vykašlu už asi. Natoč ask 14. Tenhle úkol asi plně nebudu. Čus. Kecám, au, ty prd. Jak by se jmenoval tvůj kamion, kdyby si mohl udělat svoji značku? Těžko říct, možná něco jako Sinatoria nebo něco takového. Ne, Scany to nějak nekopíruje, ne. Synečku, máš fidget spinner? To je pořád fidget spinner, tamhle fidget spinner, tamhle fidget spinner, tamhle. Tamhle ten si to koupil, tamhle ten si to pořídil, tadyhle ten to dostal, tadyhle ten s tím pořád nějaký král, takže se nedá vůbec na něj soustředit, už se to nebaví. Ne, neplánuji si to pořídit, koupit nic prostě. Ale díky tomu bych si to vlastně teď mohl dát do názvu videa a je to hrozně trendy slovo, takže by se to video třeba mohlo dostat do trendů. No, takže v pohodě, dobrý, čau, jdu si koupit Lambo, čau. Udělej stojku. Jestli se tady rozsekám, tak mě máte na svědomí, OK. Měl stojku, ale fakt jsem udělal nějaký úplně debilní pohyb. Aspoň za stahu byste mi mohli hodit lék. Kdybych to dělal na nějakém tvrdším povrchu, tak se to možná dělalo malinko líp. Ano, ať... Ano, a tímto se již náš ask chýlí ke konci. Já vám děkuju moc za sledování tadyhle toho videa. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem a můžete dát samozřejmě odběr nebo subscribe na náš kanál GameKeeper.cz a nezapomeňte určitě napsat do komentářů zase další otázky, úkoly do dalšího dílu asku, který už teda nebude ze Šumavy, ale bude zpátky ze studia, ale myslím si, že tam něco určitě taky vymyslíme. Můžeme třeba zase vymyslet něco s green screenem nebo něco takového, takže určitě pište do komentářů otázky, úkoly. Loučím se s vámi tedy pro tento díl a čau. We'll be right back.
Já jsem nějaký kaskader tady nebo co? Fidget spinner tamhle, fidget spinner tady, fidget spinner tamhle, fidget spinner. To je pořád fidget spinner, to je pořád fidget spinner tamhle, fidget spinner. Neumím to říct ani. To je pořád fidget spinner tamhle, fidget spinner tamhle, fidget spinner. Já to nemůžu říct třikrát za sebou prostě. Tadyhle ten s tím natočil video, tadyhle video o tom, video o tom a video o tom a... Ještě jedno, to jsem se do toho moc zamotal zase, až moc jako mám se do toho zamotat, ale jenom tak jako decentně. Dobrý, to bude dobrý, tohle bude dobrý. Tak ten ask se těším na to editovat. Čau, já jsem se nečekal 11, gamekeeper se zeptá, já zvítám u dalšího dílu asku. Jsem to podělal a... Hledám tapetu na tadyhle další scénu a tohle to jsem našel. Co to jako má bejt, to prostě musím použít. To je hrozný to. Ty vole, vítr. Nebude pršet, že ne? Doufám, že nebude pršet. Pořád se musí měnit světlo, takže tady pořád mám to světlo jinak a barvy a všechno. Nevadí, v pohodě, nevadí. To je prostě riziko toho, že natáčím v přírodě, no. Nic se neděje.